Panelovou výstavu ke 165. výročí založení Vysoké školy báňské pořádá Havířovská městská knihovna ve spolupráci především s Hornicko-geologickou fakultou Vysoké školy od poloviny dubna do konce října 2014 v prostorách stálé výstavní expozice ve Společenském domě. Vernisáže výstavy se zúčastnil vedle celé řady hostů také primátor Havířova Zdeněk Osmančík. Úvodní slovo pronesl děkan Hornicko-geologické fakulty profesor Vojtěch Dirner. Poté se všichni přítomní věnovali už prohlídce expozice. Celkem na 15 panelech jsou k dispozici písemné i fotografické informace o vysoké škole. Jejíž dějiny začaly před 165 lety ve městě Příbrami a dodnes pokračují na Technické univerzitě v Ostravě. Autorka výstavy a historička Jindra Bělková zúčastněné výstavou provedla a současně poukázala i na některé důležité momenty ze života školy.